Úvodní meeting ve Zduchovické aréně, čtyři dny, poslední soutěž je ST a první vítězkou letos na venkovním kolbišti v této obližnosti Teresa Kleandr a Imola. Jaká byla úvodní to 40? Uh, Tak úvodní 140 byla určitě sympatická na, na velkém kolbišti, což má Imola ráda. Uh, ve 130 uh, trošku jsem s ní měla komplikace, takže jsem ráda, že ve 140 jsme si to opravili. Rozdíl mezi vámi a Zdenkem Hruškou s Jovanem řádově 7 desetin sekundy, kde jste získala? Asi všude, jak všichni víme, Imola je klisná, co běží sama od sebe, takže dva obraty jsem zkrátila, jinak jsem úplně neměla v hlavě nějaký závodění, ale Imola to odcípá samo o sobě, takže asi asi to tempo je její. Dobrý. Jak byla přezimovala, jaké byly přípravy na letošní sezónu a jaké jsou cíle a další plány v té současné sezóně? Tak, Imola na podzim měla pauzu. Docela brzo jsme s ní začali skákat kvůli počasí, protože od února se dolézí venku a Imola není úplně halový typ, takže když je dlouhá zima, tak není úplně prostor na to mít s ní dobrou přípravu, takže letošní příprava byla, myslím, že kvalitní. A cíle, no tak určitě bych ráda nějaký pohár, protože Klaretína už, už nejezdím, takže stájová jednička je Imola. Musí se popasovat s těma nejvyššími parkury tady u nás, no. Z Duchovice letos jarní, spíše letní nebo letně jarní, jak to vlastně bylo? Teplota 26 stupňů Celsia, jak to hodně ovlivnilo výkony jezdců a koní? No letní určitě krásný počasí, myslím, že některý koně byli trošku unavený z toho, ale to o Imole se určitě říct nedá. Další starty, další plány? Další plány, jedeme za týden Jítravu a když všechno bude dobře šlapat, tak Brno. To znamená první pohárové kolo, začátek května a potom tedy další předsevzetí v rámci českého skokového poháru? Potom určitě Hradiško, máme to hned vedle a pak se uvidí, jak jak budou koně skákat. Držíme palce, co se daří. Děkuji.